Pane faráři, můžu dostat odpuštění? Což pak jsem nějaký fast food? Už dlouho jsem neležel se ženou, tak jsem si myslel, že aspoň vy? Pro boha svatýho, co? Já? No, že budete mít pochopení. Zase si rozbil cizí balík. No to taky, ale to není to hlavní. Četl jsi cizí dopisy? Jak to všechno víte? O, pán Bůh, že? Ví všechno. Tak proč mám to říkat? Dejte mi rovnou rozhřešení. Ty se musíš hlavně přiznat, pak se ti ulehčí. Tak já se tedy přiznávám, že bych rád sex. Tak si ho konečně dopřej. A mě dopřej klid. A není to hřích? Hřích je, když nemyslíš na partnerku. A to jako co? Když na ní budeš myslet, třeba to nebudeš mít naposled. Aha, a nemáte nějaké instruktážní videa?